learningphrases.com. More information in the video description. Ahoy. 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 Ahoj všichni. Ahoj všichni. Ahoj všichni. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dlouho jsme se neviděli. Dlouho jsme se neviděli. Dlouho jsme se neviděli. Těší mě. Těší mě. Těší mě. Uvidíme se později. Uvidíme se později. Uvidíme se později. Zatím. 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 S Bohem. S Bohem. S Bohem. Uvidíme se zítra. Uvidíme se zítra. Uvidíme se zítra. Děkuji. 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 Líbíš se mi. Líbíš se mi. Líbíš se mi. Je s tebou legrace. Je s tebou legrace. Je s tebou legrace. Jsi úžasný, jsi úžasná. Jsi úžasný, jsi úžasná. Jsi úžasný, jsi úžasná. Jsi velmi krásná. Jsi velmi krásná. Jsi velmi krásná. Jsi velmi pohledný. Jsi velmi pohledný.
Jsi velmi pohledný. Miluješ mě? Miluješ mě? Miluješ mě? Moc tě miluji. Moc tě miluji. Moc tě miluji. Nemiluji tě. Nemiluji tě. Nemiluji tě. Moc mi chybíš. Moc mi chybíš. Moc mi chybíš. Dovol mi tě obejmout. Dovol mi tě obejmout. Dovol mi tě obejmout. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Jmenuji se? Jmenuji se? Jmenuji se? Kdo jsi? Kdo jsi? Kdo jsi? Jsem student. Jsem student. Jsem student. Pracuji v nemocnici. Pracuji v nemocnici. Pracuji v nemocnici. Z jaké země pocházíš? Z jaké země pocházíš? Z jaké země pocházíš? Jsem Němec. Jsem Němec. Jsem Němec. Jsem Španěl. Jsem Španěl. Jsem Španěl. Jsem Mexičan. Jsem Mexičan. Jsem Mexičan. Jsem Francouz. Jsem Francouz. Jsem Francouz. Kolik je ti let?
Kolik je ti let? Kolik je ti let? Je mi 25. Je mi 25. Je mi 25. Kolik je hodin? Kolik je hodin? Kolik je hodin? Jsou 4 hodiny odpoledne. Jsou 4 hodiny odpoledne. Jsou 4 hodiny odpoledne. Dnes nemám čas na... Dnes nemám čas na... Dnes nemám čas na... Zítra mám narozeniny. Zítra mám narozeniny. Zítra mám narozeniny. Letos nechci slavit narozeniny. Letos nechci slavit narozeniny. Letos nechci slavit narozeniny. Všechno nejlepší k narozeninám. Všechno nejlepší k narozeninám. Všechno nejlepší k narozeninám. Hezký víkend. Hezký víkend. Hezký víkend. Hezký výlet. Hezký výlet. Hezký výlet. Dnes je 9. září. Dnes je 9. září. Dnes je 9. září. Co je dnes za den? Co je dnes za den? Co je dnes za den? Dnes je úterý. Dnes je úterý. Dnes je úterý. Dnes mám hodně práce. Dnes mám hodně práce. Dnes mám hodně práce. Co?
Co jsi dnes dělal? Co jsi dnes dělala? Co jsi dnes dělal? Co jsi dnes dělala? Co jsi dnes dělal? Co jsi dnes dělala? Zítra je středa. Zítra je středa. Zítra je středa. Co budeš zítra dělat? Co budeš zítra dělat? Co budeš zítra dělat? Co chceš zítra dělat? Co chceš zítra dělat? Co chceš zítra dělat? Zítra se chci setkat s tátou. Zítra se chci setkat s tátou. Zítra se chci setkat s tátou. Co jsi dělal včera? Co jsi dělal včera? Co jsi dělal včera? Mohl bys prosím mluvit trochu pomaleji? Mohl bys prosím mluvit trochu pomaleji? Mohl bys prosím mluvit trochu pomaleji? Mohl bys prosím zopakovat větu? Mohl bys prosím zopakovat větu? Mohl bys prosím zopakovat větu? Mohl bys to prosím říct znovu? Mohl bys to prosím říct znovu? Mohl bys to prosím říct znovu? Mohl bys to prosím napsat? Mohl bys to prosím napsat? Mohl bys to prosím napsat? Mohl bys prosím vyhláskovat to slovo? Mohl bys prosím vyhláskovat to slovo? Mohl bys prosím vyhláskovat to slovo?
Mohl bys vysvětlit, co to slovo znamená? Mohl bys vysvětlit, co to slovo znamená? Mohl bys vysvětlit, co to slovo znamená? Neslyšel jsem to. Neslyšel jsem to. Neslyšel jsem to. Co znamená? Co znamená? Co znamená? Nerozumím. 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 Nerozumím tomuto výrazu. Nerozumím tomuto výrazu. Nerozumím tomuto výrazu. Jak se máš? Jak se máš? Jak se máš? Mám se dobře. Mám se dobře. Mám se dobře. Jsem velmi šťastný. Jsem velmi šťastný. Jsem velmi šťastný. Jsem velmi unavený. Jsem velmi unavený. Jsem velmi unavený. Jsem velmi smutný. Jsem velmi smutný. Jsem velmi smutný. Jsem velmi znepokojený. Jsem velmi znepokojený. Jsem velmi znepokojený. Nachladil jsem se. Nachladil jsem se. Nachladil jsem se. Není mi dobře. Není mi dobře. Není mi dobře. Mám mnoho starostí. Mám mnoho starostí.
Mám mnoho starostí. Neboj se. Neboj se. Neboj se. Mám žízeň. Mám žízeň. Mám žízeň. Co si dáš k pití? Co si dáš k pití? Co si dáš k pití? Dal bych si vodu. Dal bych si vodu. Dal bych si vodu. Máš rád víno? Máš rád víno? Máš rád víno? Jednu kávu, prosím. Jednu kávu, prosím. Jednu kávu, prosím. Chtěl bych šálek kávy. Chtěl bych šálek kávy. Chtěl bych šálek kávy. Máš rád čaj? Máš rád čaj? Máš rád čaj? Dáš si čaj nebo vodu? Dáš si čaj nebo vodu? Dáš si čaj nebo vodu? Nemám žízeň. Nemám žízeň. Nemám žízeň. Co bys chtěl dnes večer k jídlu? Co bys chtěl dnes večer k jídlu? Co bys chtěl dnes večer k jídlu? Najedl jsi se dost? Najedl jsi se dost? Najedl jsi se dost? Jsem plný, a ty? Jsem plný, a ty? Jsem plný, a ty? Mám hlad. Mám hlad.
Mám hlad. Něco bych si dal. Něco bych si dal. Něco bych si dal. Co si dáš k jídlu? Co si dáš k jídlu? Co si dáš k jídlu? Dal bych si salát. Dal bych si salát. Dal bych si salát. Už jsem jedl. Už jsem jedl. Už jsem jedl. Dal bych si nudle. Dal bych si nudle. Dal bych si nudle. Dal bych si polévku. Dal bych si polévku. Dal bych si polévku. Nemám hlad. Nemám hlad. Nemám hlad. Máte jídelní lístek? Máte jídelní lístek? Máte jídelní lístek? Pane vrchní, přineste mi prosím jídelní lístek. Pane vrchní, přineste mi prosím jídelní lístek. Pane vrchní, přineste mi prosím jídelní lístek. Účet prosím, pane vrchní. Účet prosím, pane vrchní. Účet prosím, pane vrchní. Co mi doporučíte? Co mi doporučíte? Co mi doporučíte? Pokud chcete provést rezervaci, volejte předem. Pokud chcete provést rezervaci, volejte předem. Pokud chcete provést rezervaci, volejte předem.
Jaké je dnes počasí? Jaké je dnes počasí? Jaké je dnes počasí? Bude dnes pršet? Bude dnes pršet? Bude dnes pršet? Dnes je velké horko. Dnes je velké horko. Dnes je velké horko. Dnes svítí slunce. Dnes svítí slunce. Dnes svítí slunce. Dnes je velmi dobré počasí. Dnes je velmi dobré počasí. Dnes je velmi dobré počasí. Co by sis chtěl koupit? Co by sis chtěl koupit? Co by sis chtěl koupit? Chtěl bych si koupit plán města. Chtěl bych si koupit plán města. Chtěl bych si koupit plán města. Chtěl bych si koupit boty. Chtěl bych si koupit boty. Chtěl bych si koupit boty. Prosím, ukažte mi tento. Prosím, ukažte mi tento. Prosím, ukažte mi tento. Kolik stojí všechno dohromady? Kolik stojí všechno dohromady? Kolik stojí všechno dohromady? To je velmi drahé. To je velmi drahé. To je velmi drahé. Příliš drahé. Příliš drahé. Příliš drahé. Nemám žádné peníze.
Nemám žádné peníze. Nemám žádné peníze. Ztratil jsem peněženku. Ztratil jsem peněženku. Ztratil jsem peněženku. Rád bych si vyměnil dolary za eura. Rád bych si vyměnil dolary za eura. Rád bych si vyměnil dolary za eura. Včera jsem se nachladil. Včera jsem se nachladil. Včera jsem se nachladil. Nemohl jsem spát. Nemohl jsem spát. Nemohl jsem spát. Nachladil jsem se a prokašlal jsem celé odpoledne. Nachladil jsem se a prokašlal jsem celé odpoledne. Nachladil jsem se a prokašlal jsem celé odpoledne. Mám horečku 39 stupňů. Mám horečku 39 stupňů. Mám horečku 39 stupňů. Jsem nemocný. Je mi hodně špatně. Jsem nemocný. Je mi hodně špatně. Jsem nemocný. Je mi hodně špatně. Mám pravidelně bolesti hlavy. Mám pravidelně bolesti hlavy. Mám pravidelně bolesti hlavy. Bolí mě břicho. Co mám dělat? Bolí mě břicho. Co mám dělat? Bolí mě břicho. Co mám dělat? Doufám, že se brzy uzdravíš. Doufám, že se brzy uzdravíš.
Doufám, že se brzy uzdravíš. Doufám, že se brzy uzdravíš. Moje kůže je velmi citlivá. Moje kůže je velmi citlivá. Moje kůže je velmi citlivá. Máš na něco alergii? Máš na něco alergii? Máš na něco alergii? Co to je? Co to je? Co to je? Kdo to je? Kdo to je? Kdo to je? Komu patří tento pes? Komu patří tento pes? Komu patří tento pes? Co jsi udělal? Co jsi udělal? Co jsi udělal? Kde pracuješ? Kde pracuješ? Kde pracuješ? Pracuješ až moc. Pracuješ až moc. Pracuješ až moc. Jak to víš? Jak to víš? Jak to víš? Kde jsi byl včera večer? Kde jsi byl včera večer? Kde jsi byl včera večer? Kdo je tvůj oblíbený spisovatel? Kdo je tvůj oblíbený spisovatel? Kdo je tvůj oblíbený spisovatel? Kdo je tvůj oblíbený herec? Kdo je tvůj oblíbený herec? Kdo je tvůj oblíbený herec? Prosím, pojď dál. Prosím, pojď dál.
Prosím, pojď dál. Prosím, zavři dveře. Prosím, zavři dveře. Prosím, zavři dveře. Prosím, posaď se. Prosím, posaď se. Prosím, posaď se. Uklidni se. Uklidni se. Uklidni se. Prosím, buď potichu. Prosím, buď potichu. Prosím, buď potichu. Nemluv. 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 Prosím, poslouchej. Prosím, poslouchej. Prosím, poslouchej. Prosím, nedělej takový hluk. Prosím, nedělej takový hluk. Prosím, nedělej takový hluk. Neplakej. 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 Proč se směješ? Proč se směješ? Proč se směješ? Prosím, počkej na mě chvilku, hned se vrátím. Prosím, počkej na mě chvilku, hned se vrátím. Prosím, počkej na mě chvilku, hned se vrátím. Pojďme si na 10 minut odpočinout. Pojďme si na 10 minut odpočinout. Pojďme si na 10 minut odpočinout. Pojďme do kina. Pojďme do kina. Pojďme do kina. Kouření je zakázáno. Kouření je zakázáno. Kouření je zakázáno. Pojďme společně.
Pojďme společně. Pojďme společně. Prosím, zpomal trochu. Prosím, zpomal trochu. Prosím, zpomal trochu. Neztrácej čas. Neztrácej čas. Neztrácej čas. Prosím, vypni tu hudbu. Prosím, vypni tu hudbu. Prosím, vypni tu hudbu. Prosím, vypni ten telefon. Prosím, vypni ten telefon. Prosím, vypni ten telefon. Kdy mi vrátíš peníze? Kdy mi vrátíš peníze? Kdy mi vrátíš peníze? Mám nápad. Mám nápad. Mám nápad. To je velmi dobrý nápad. To je velmi dobrý nápad. To je velmi dobrý nápad. To je velmi zajímavé téma. To je velmi zajímavé téma. To je velmi zajímavé téma. Co si o tom myslíš? Co si o tom myslíš? Co si o tom myslíš? Chci znát tvůj názor. Chci znát tvůj názor. Chci znát tvůj názor. Nechápu, co tím myslíš. Nechápu, co tím myslíš. Nechápu, co tím myslíš. Souhlasíš? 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 Nemyslím si, že bych udělal něco špatně.
Nemyslím si, že bych udělal něco špatně. Nemyslím si, že bych udělal něco špatně. Máš pravdu. Máš pravdu. Máš pravdu. Je to opravdu tak. Je to opravdu tak. Je to opravdu tak. Poslal jsem ti textovou zprávu. Poslal jsem ti textovou zprávu. Poslal jsem ti textovou zprávu. Jaké je tvé telefonní číslo? Jaké je tvé telefonní číslo? Jaké je tvé telefonní číslo? Můj mobil nefunguje. Můj mobil nefunguje. Můj mobil nefunguje. Co se stalo? Co se stalo? Co se stalo? Kde jsi ztratil svůj telefon? Kde jsi ztratil svůj telefon? Kde jsi ztratil svůj telefon? Zítra ti pošlu e-mail. Zítra ti pošlu e-mail. Zítra ti pošlu e-mail. Zapomněl jsem heslo. Zapomněl jsem heslo. Zapomněl jsem heslo. Zapomněl jsem tvé jméno. Zapomněl jsem tvé jméno. Zapomněl jsem tvé jméno. Jsi hlupák. Jsi hlupák. Jsi hlupák. Jak se opovažuješ se mnou takhle mluvit? Jak se opovažuješ se mnou takhle mluvit?
Jak se opovažuješ se mnou takhle mluvit? Potřebuješ pomoc? Potřebuješ pomoc? Potřebuješ pomoc? Můžeš mi pomoci? Můžeš mi pomoci? Můžeš mi pomoci? Můžeš prosím zavolat sanitku? Můžeš prosím zavolat sanitku? Můžeš prosím zavolat sanitku? Je mi líto, ale nemůžu ti pomoci. Je mi líto, ale nemůžu ti pomoci. Je mi líto, ale nemůžu ti pomoci. Kde je nemocnice? Kde je nemocnice? Kde je nemocnice? Kam jdeš? Kam jdeš? Kam jdeš? Musím se vrátit domů. Musím se vrátit domů. Musím se vrátit domů. Kudy se jde na poštu? Kudy se jde na poštu? Kudy se jde na poštu? Kde je nejbližší lékárna? Kde je nejbližší lékárna? Kde je nejbližší lékárna? Sedí tady někdo? Sedí tady někdo? Sedí tady někdo? Mám otázku. Mám otázku. Mám otázku. Mohu ti položit otázku? Mohu ti položit otázku? Mohu ti položit otázku? Nevím. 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 To je jedno.
To je jedno. To je jedno. Prosím, řekni to znovu. Prosím, řekni to znovu. Prosím, řekni to znovu. Promiň, že tě ruším. Pokračuj v tom, co děláš. Promiň, že tě ruším. Pokračuj v tom, co děláš. Promiň, že tě ruším. Pokračuj v tom, co děláš. Co jsi říkal? Co jsi říkal? Co jsi říkal? Jsi ženatý? Jsi vdaná? Jsi ženatý? Jsi vdaná? Jsi ženatý? Jsi vdaná? Máš přítelkyni? Máš přítelkyni? Máš přítelkyni? Máš přítele? Máš přítele? Máš přítele? Mám sen. Mám sen. Mám sen. Mým snem je učinit svět lepším místem. Mým snem je učinit svět lepším místem. Mým snem je učinit svět lepším místem. Nakresli mi beránka. Nakresli mi beránka. Nakresli mi beránka. Kde jsi? Kde jsi? Kde jsi? Musím jít. Musím jít. Musím jít. Nezajímá mě, co říkají ostatní. Nezajímá mě, co říkají ostatní. Nezajímá mě, co říkají ostatní.
Nezajímá mě, co říkají ostatní. Říkej si, co chceš. Mně je to jedno. Říkej si, co chceš. Mně je to jedno. Říkej si, co chceš. Mně je to jedno. Vážně, nemůžu nic dělat. Vážně, nemůžu nic dělat. Vážně, nemůžu nic dělat. Tvoje věta je špatně. Tvoje věta je špatně. Tvoje věta je špatně. Je mi to moc líto. Je mi to moc líto. Je mi to moc líto.